jedem dál. Jo, to nejde, musíme jít pešky. No, ono je to možná lepší, vole, ta tvoje jízda je strašná, vole. By si mohl dělat pro toho naše faráře, vole. Ten si taky pořád stěžuje, že nemůže najít lidi, že nemůže přivít skvíře, vole. Jedna jízda s tebou, lidi se dají na modlení, vole. Stejně už budem chodit pešky, pořád mi zrazujou benzín. Co ti zvedna se nevozu, ty, moulo? A pane primáři, můžeme vzít nosítka? Děláš si ze mě srandu? Samozřejmě, že je máš vzít. Prdele! Ty jsi mi mohl říct, že to je venku, já jsem doktorský! Kurva! Prdele! Tak, co se tady stalo? Já si tady normálně jedu a tady to tady neodrazí, jako co je? Sakra ženský, nehádejte se mi tady, to je, vás bolí hlava, to je. Je, medicína! No to by si chtěla, víte, pro mě, to má na nervy, z vás bolí hlava. Pane primáři. Sestři, já si to vyšetřím sám, projdete mi prosím vás formulář. Dobře. Díky. Pane primáře, jak to, že tady jsou policajti? No to víš, holčičko, máme nový směrnice. Policajti jezdí k případům jenom, když je pět a víc mrtvejch. Pane primáři, může odníst ty nosítka? Prosím tě, nech to tady, kam bys to furt odnášel. Pust to a nech to tady. Pane primáři, ale tam ta slušná se mi stala trošku jako podlem alkoholu. To je podporování mládeže k alkoholismu. To je jako... Pane primáři, to je moje příbuzná tohle. Jaha. A už tady máme viníka. Kurva, odveďte si toho psa. A to je Zetko, to je začáteční, takže to je vaše vina. Duha, je to snad nemyslíte vážně, je ti úplně ožrala, jako ano, já jo, jsem prosím tě, no jo. Já no. Jsem jela zprava a ona měla dát přednost. Minule jsem byl taky u nehody. Byla tam 10 mrtvej, taky to vyšetřovala policie. Začátečnice jako vy. Stěžovala si, že to sváděla na chodce a řekla, prosím vás, paní policajti, jak jsem si měla uvědomit, že je to chodník. Pane primáři, co ty nosítka? Ježiši Kriste, ty už se s těma nosítkama opravdu nemocí. Nech je tady, pane bože. Nech je tady. Pane primáři, já vám teda vzít ty kartičky pojišťovny? Jistě, sestři, vemte to všechno. Dobře. S dovolením. Ježišmarja, co to je, co to myslíte vážně? Vraťte mi to, jako tady to. Prosím vás, co si furt stěžujete? To jsou regulační poplatky. Ježišmarja, kde máš ty nosítka? Ježišmarja. Ježišmarja, celou dobu bych se bál. Vyčáte, když je pár hodný, tak jde odnesen. Pasejte.